No, abych ji nestratila. No, a teď se potřebuji dostat na ten prstní druhý dvorec, protože oni mi říkali, že se mám pohybovat jenom z jednoho prstního dvorce na ten druhý. No, ten můj kolega, který říkal, že se musím dostat sem. No, a nevím, jak na to. No, tak jste na IPAC. No, tak hledejte. Já bych měl tuto zase prstní. Tak já totiž jsem myslela, že jsem...